psát přes biodiverzitu k evropským směrnicím. Tak to vás dopředu vyděsil. Tím, že my se zaobíráme hlavně úsporami energie, protože úspory energie jsou doposud mají obrovský potenciál, který jsme v České republice, ale i ve světě zásadně nenaplnili. Takže máme před sebou určitě v příštích desítkách let strašně moc práce. A to, jakým způsobem k úsporám energie přistoupíme, potažmo samozřejmě, vidím, že tady valná většina z vás jsou experti, tak úspory energie, potažmo, úspory emisí CO2, řekněme, ovlivňování tématu klimatické změny nebo vůbec klimatických změn a redukce oteplování naší planety. Takže já tam vidím tuhle spojitost. Jenom ve stručnosti ještě představím poslání SEVNO. Máme už 30 let téměř jedno moto, a to je ochrana životního prostředí a podpora ekonomického rozvoje cestou účinnějšího využívání energie. Jo, takže já budu velmi vymezeně hovořit o úsporách energie. A teď vás hned vyděsím cíly v oblasti úspor, protože to jsou jedny z nejzávažnějších cílů, které v České republice máme, které jsou, řekněme, jasně stanovené a kde nám i hrozí, řekněme, sankce, přímé sankce z důvodu neplnění. Důležité je říct, že úspory energie v tomto jsou opravdu jedním ze zásadních cílů, protože já mám takový pocit, že v České republice si málo kdy stanovíme konkrétní cíl, za kterým bychom pak museli jít a málo který teď budu obouvat se do politiků, málo který politik řekne, splníme tolik a tolik nějakých úspor nebo nějakého takového cíle, pokud nemluvím o 15 miliardách stromků, na které se doufá, že se zapomene. No, teď jsem trochu odbočil od toho směřování těch mých pár slidů, které jsem si připravil. Tím, jak se úsporami zaobíráme dlouho, tak víme, kde jsou nástrahy v úsporách. A začíná to cítit i Evropská unie, Evropská komise. Je to takový trošku historický obrázek toho, kam by se měla posouvat spotřeba primárních energetických zdrojů. Tohle byl to graf někdy z roku 2010-2012, kde by byl ten scénář business as usual, který by vedl k signifikantnímu růstu spotřeb energie. Ten status v roce 2009, to znamená, že už jsme nastartovali celou řadu opatření, měl vést ke stabilizaci spotřeby energie v zemí EU, nebo celkově za EU. Pak jsme se posouvali někam podle projekcí, podle scénářů, které nám vycházely z cílů, které jsme si stanovili. A další část pak byla, nebo další byl cíl samotný. Známe cíle do roku 2020, známe cíle do roku 2030. Ale zkrátka věděli jsme, že ty cíle, které jsme si stanovili, neplníme. Takže nastala celá řada opatření. Jedno z nich je, to je asi nejnáročnější, podle směrnice energetické účinnosti, plnění 1,5% úspor energie v konečné spotřebě. To je asi jeden z nejzávažnějších cílů, který v České republice neplníme. Na druhé straně říkám.
A já jsem v rámci tématu, řekněme, architektura klimatické změny, tak jsem si připravil jednu z politik, a to jsou budovy s téměř novou spotřebou energie. Co je budova s téměř novou spotřebou energie? Je to budova, jejíž energetická náročnost je velmi nízká, to je taková obecná definice, téměř nulová. A důležité je říct, že ve značném rozsahu je pokryta z obnovitelných zdrojů. To jsou dvě části té definice. My jsme tady hovořili o zelených fasádách, zelených střechách, řekněme životě v přírodě, tak o tom se tady možná bohužel vůbec nic neříká. Mluví se jenom o pokrytí spotřeby energie. Já teď nemluvím o nějaké budoucnosti, ať už je blízká nebo vzdálená, mluvím o současnosti. A jedním z těch dat je 31. prosinec roku 2020, kdy podle té směrnice všechny nové budovy mají být budovami s téměř novou spotřebou energie. To platí pro soukromý sektor, pro státní sektor platí datum od 31. prosince 2018. A znamená to tedy podle směrnice, že od roku 2021 bychom měli stavět pouze budovy s téměř novou spotřebou energie. A ta česká implementace, to zavádění těchto budov byla postupná, to zavádění bylo postupné. Přecházeli jsme od 1. ledna 2016, když jste si šli, řekněme, pro stavební povolení, tak jste měli splňovat požadavky na NZ3 energeticky stažené ploše na 1500 metrů čtverečních a postupně jsme se dostávali k menším a menším plochám až od 1. ledna 2018, tedy to stavební povolení se týkalo těchto už malých objektů. A co je klíčové, je, že od 1. ledna 2020 bychom měli splňovat při nově navrhovaných budovách ten standard budovy s téměř novou spotřebou energie. Já jsem si tady odklíčil slide od kolegů ze Šance pro budovy, protože vyrobili takový hezký obrázek porovnání budov a ambicioznosti. Řekněme, že evropsky naše ambice pro standard novostaveb není vysoká. Řekněme, že některé země ambiciozní došly k hodnotám pro pasivní dům, některé šly o trochu dál. Česká republika se pohybuje někde v rámci standardu spotřeby energie mezi nízkoenergetickým a pasivním domem. Připravuje se novela vyhlášky o energetické náročnosti budov, která výrazně zpřísňuje požadavky na budovy. Nicméně musíme mít na zřeteli to, že nejde jenom o tu spotřebu, řekněme, v rámci užívání té budovy, ale musíme mít v hlavě celý ten segment. Když se nastavovala prvně budova s téměř novou spotřebou energie, tak tam byli zástupci průmyslu, zástupci všech odvětví. A musím říct, že ta debata byla velmi, velmi tvrdá. Například řekněme cihlářský průmysl, ty se úplně obávali, že prostě skončí všechny cihelny a že prostě se přestane stavět. Takže to byly poměrně silné obavy a vznikl z toho takovýto nějaký kompromis. Zároveň ten kompromis byl i podpořen, řekněme, výpočty nákladově optimálními výpočty. Takže to je stávající stav. Měli bychom se podívat trošku do budoucna a říct si, jaký bude, konečně mám nějaký obrázek pro vás.
ne tak krásný, jako můj předřečníci. Jaký bude stavební fond někdy v roce 2050? Podle stávajících trendů bychom se měli pohybovat někde okolo 20% těch budovách, které jsou nové, které splňují ten požadavek současný na budovy s téměř novou spotřebou energie, případně další zpřísněnější postupem času. Předpokládám, že to zpřísnění bude nastávat s ohledem na nárůst energie a řekněme větší účinnost technologií. Ale co je důležité říct, je, že máme nějaký současný stavební fond, jehož spotřeba energie je enormní. Zrovna tady pan Dlouhý zmiňoval IPR, jo, to je zrovna zářný příklad obrovské spotřeby energie, která není vůbec odůvodnitelná, a naštěstí se připravují nějaké projekty, které by měly vést k redukci spotřeby energie zrovna v těch emouzích. Ale nemyslím kostel, my si s kolegy děláme legraci, protože on vždycky řekne, že řeší úspory energie v emouzích, a takže nemyslím kostel. Ale ten fond v roce 2050 bude vypadat úplně jiným způsobem a jeho spotřeba záleží zejména na tom, jakým způsobem přistoupíme k renovacím budov. Jestli budeme realizovat nějaké mělké renovace typu výměna oken, když už se nám ta okna sypou, anebo nějaké komplexní renovace. V angličtině se používá deep renovation, já používám komplexní renovace budov, kde ta úspora energie bude zásadní v tom, že budeme řešit celou obálku budovy a budeme řešit zdroje vytápění, případně chladu, tak nebo stínící prvky, to znamená tu budovu jako celé. Tím se nám zásadně posune spotřeba energie toho celého stavebního fondu, který je v současné době velmi energeticky neefektivní. A dokonce to vypadá, že budeme mít nějaké zelené domačky. Tak účka už vynechám, to už jsou vyloženě technikálie, ale proč jsem vlastně si říkal, že je dobré otevřít ty budovy s téměř novou spotřebou energie. My totiž v rámci jednoho z našich projektů, který se zaobírá vzděláváním, tak se snažíme o to, aby úspory energie nezůstaly jenom na papíře. Velice často vznikají projekty, kde se relativně slušně naprojektuje stavba, ale tím, že na ten technologický pokrok, na ty změny stavební firmy, řemesla nejsou připravené, tak dochází k obrovskému kvantu ať už tepelných úniků, nebo celkově úniků tepla, nebo technologie nám špatně funguje, musí se několik let odlaďovat a tak dál. My jsme vytvořili takovéto modely ve spolupráci s kolegy z Univerzitního centra energeticky efektivních budov, kde řešíme témata typu nepřerušeného tepelného mostu, vzduchotěsnosti obálky budovy, tak aby fungovala větrací zařízení a aby řekněme, ta moderní konstrukce mohla fungovat a zároveň, aby ta obálka byla velmi energeticky účinná. Jako jeden ze zásadních trendů vnímáme dřevostavby, takže tady v té levé části se jedná o dřevostavby. Zároveň jsme se zabývali i okny, ty budou mít výrazný vliv na vnímání vůbec architektury. Tady v tom případě máme velmi, velmi moderní okna, která vlastně, nevím, jestli je to tento, nebo myslím, že tento, kdy vlastně rám okna vůbec není vidět, koukáme jenom do skla. Je to jeden z takových moderních trendů, zatím jsem to příliš
mnohokrát neviděl. Takže to jsou věci, které řešíme a zároveň chceme, aby lidi se na těch našich modelech ušpinili, aby jim to, co se dá získat nějakým věmem, tady posloucháte mě, tak aby to získali prostřednictvím svých rukou, protože to jsou úplně nejcennější vstupy informační. Houslista se nenaučí hrát na housle tím, že si bude prohlížet prezentaci. Takže naším cílem je vyloženě praktické vzdělávání. A tak už při návrhu nových konstrukcí máme tam i modely pro renovace budov a další pak částí je i zaobírání se vzduchotěsností prostřednictvím floor door testů. Velice populární část je práce s termovizními kamerami. Každý má rád svoji fotku s termovizní kamerou, hledají tepelné mosty a tak dále. Je to vyloženě taková prakticky orientovaná výuka. Dokonce se nám stalo, že jednomu studentovi jsme zjistili, že má jednu nohu výrazně teplejší než druhou. Takže nejsem lékař, ale určitě to nevěstí nic dobré. Takže zároveň máme tam také vzduchotechnické jednotky, měříme koncentrace CO2 uvnitř prostoru. Řekněme, řešíme úspory energie v širším kontextu. Takže to jsou naše aktivity. Bohužel musím říct, že téma energetiky budov je v rámci například středních škol a částečně i vysokých málo akcentováno. Takové věci jako výpočty tepelných ztrát na stavebních průmyslovkách prakticky nikdo neřeší. A když jsme měli na Václavském náměstí v nadaci pro rozvoj architektury a stavitelství 200 studentů, tak byli úplně nadšení, že se dozvídali kompletně nové věci a byli nadšení jejich učitelé, protože věděli, že se jim takováto témata do osnov bohužel nevejdou. Učí se programovat na stavebních průmyslovkách, to mě vyděsilo hlavně. Takže jenom takové shrnutí. Řekněme, že Evropská unie má jedny z nejambicioznějších cílů ve světě v souvislosti s bojem proti klimatickým změnám. Zároveň jste tady jako předřečníci vyslali, že ty naše implementace nejsou dostatečně rychlé. Takže tady máme takový konflikt. Potom jsem chtěl připomenout výstavbu budov s téměř novou spotřebou energie a hlavně s tím, že řekněme 40% spotřeby energie ve vyspělých zemích je spojeno s umělým prostředím, budovami, tak musíme se postarat o to, aby úspory, které naplánujeme, aby nezůstaly jenom na papíře, aby ta realizace proběhla kvalitně. Tak a důležité je právě vzdělávání. Já myslím, že dnes už není takový problém u architektů, stavařů, ty jsou zvyklí vnímat nové informace, ale problém je podle mého z řemesly. Za prvé, řemeslníci nám mizí, je to já nevím, jakému druhu, musíme to, biodiverzita nám klesá. Já opravdu se nevyznám ve zvířátkách, ale určitě nějaké zvíře nám mizí podobným tempem jako řemeslníci. A teď se pan Pomr z hospodářské komory chlubil tím, že stoupil počet pokrývačů o 200%, to znamená, že se přihlásilo místo jednoho, ale se přihlásili dva. No, a zároveň, pokud chceme něco řídit, chceme se zabírat nějakým managementem, tak musíme měřit. Jo, viděli jsme dneska spoustu čísel, ale pořád jich máme strašně málo. Bylo to takové technické, nicméně moc vám děkuji za pozornost. Thank you.